Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. A dnes se posuneme ve švédské TDčkovské linii na tier 8 a konečně se dostaneme na ty skutečné IKEA tanky, na ty, kvůli kterým nemohu právě na tuhletu linii nechat nit suchou. V každém případě, já jsem pozitivní člověk, takže to vezmeme z toho pozitivního pohledu a půjdeme si ukázat UDES 03, což je švédský osmičkový stíhač tanků, tak jak bych si představoval, aby jej hráči hráli. Tím stylem, že samozřejmě můžete to ještě vylepšit. V každém případě pojďme se podívat na vývojovou větev. Já jsem začal na IKV 103 na 5. týru, pak IKV 65-2, 6, 7, IKV 90B. To byly všechno stíhače tanků, které byly takového toho standardního ražení. A tady už začíná ta pravá sranda v uvozovkách. Tady máte ten první stroj, který má hydraulický podvozek a který v podstatě může přepnout do toho siege módu a tím se výrazně zlepší jeho vlastnosti. Takže UDES 03 nejprve asi by to chtělo si ukázat dělo. Máte 105 mm, co má 288 mm penetraci se základní municí. To je bezkonkurenčně nejvíc na týru 8 mezi TDčky. Bezkonkurenčně. Tam Číňan má asi 277, takže opravdu brutalita. Z Goldy pak máte 330. Samozřejmě jezdíte proti desítkám, takže i ty desítky musí počítat s tím, že vy představujete pro ně zásadní nebezpečí, minimálně co se týče penetrace. Ta alfa už zase tak obří není, protože na tom týru 8 už přece jenom dneska ty TDčka mají alfu 500 i 700, ale pořád je to alfa, se kterou prostě musí ty tanky na tom bojišti počítat. Přesnost té se vůbec nemusíme věnovat, protože to jsou údaje, které odpovídají tomu, když nejste v tom siege módu, takže to je úplně zbytečné si k tomu cokoliv říkat. Co je velký pain, tak to je tohleto dělo, když prostě přijdete na to UDESe a nemáte to devítkové, tak opravdu budete mít velké problémy. 52 000 expů potřebujete na to devítkové dělo topové. Pokud to nebudete goldit, to znamená využijete té penetrace 250, protože ta je v podstatě jako nutná, abyste byli nějak konkurenceschopní, tak budete sice trpět kreditově, ale přeexpíte to rychleji. Osobně vám doporučuji hrát to přes násobky. Těch 52 000 expů je strašná darda, přece s TDčkem, které prostě je většinou kempící, tak to není vůbec jednoduché nastřádat. Ale možná vytáhnu nějaký replay a ukážeme si, že i s tím základním dělem se uhrát něco dá. Ale samozřejmě, že ten údes začíná až právě s tím topovým dělem. Jinak třeba tady je desítkové rádio, vidíte, že to tady využijete na těžké tanky, na střední tanky švédské, takže to je rozhodně užitečné si otevřít. Stojí vás to 9400 expů, to není zase taková hrozná částka. No a motor 500, 550 koní, já doporučuji si vyexpit i ten topový, protože ta mobilita je výraznou kladnou záležitostí tohoto stroje, ale je to 17 000 expů, to také není málo. Jak je to s pásy? Vidíte, že vám to nedovolí namontovat s tím topovým vybavením ty základní, takže potřebujete i lepší pásy a tady si připravte 18 500 expů, to rozhodně není málo. A co je pro nás důležité? Určitě, co se týká děla, tak tady vidíte minus 14 stupňů sklopení děla, super, protože vy, když samozřejmě zapnete ten hydraulický podvozek, já to mám tady na X-ku, tak se vám zvedne celý ten zadek, celá ta zadní část a v podstatě se naklopíte, takže uděláte takový trojúhelník šílený a díky tomu máte i zdvih děla 20 stupňů, takže vy opravdu pak to dělo zvednete v podstatě někam sem a zase je to pro vás značná výhoda. Co je nedobré, tak to je doba nabíjení, respektive poškození za minutu. To patří mezi to nejhorší na týru 8 mezi stíhači tanků. Takže vy máte nejlepší penetraci, máte nic moc alfu a máte opravdu bídné DPM. S tím je potřeba počítat, že i když máte ty tanky spotnuté, tak bude vám trvat, než jim nandáte do kožichu větší porci poškození. A zase je to výhoda pro vás, že teď to víte, takže proti tomu UDESovi zase není takový problém se rozjet.
Další věc, HPčka, 1000 HPek je strašně málo na tier 8, na TDčko. No a stejně strašně málo máte také pancíře, 20, 20, 20, opravdu téměř nic vás necinkne. Jestli jste byli zvyklí od té 5, 6, 7, že nemáte pancíř, tak UDES je úplně to samé. Tady prostě pancíř nemáte. Je to pravda extrémně naklopené, že když jste v tom siege modu, tak vy jste zvednutí a ten úhel už není zase takový. Jako vaše výhoda je, že můžete vykukovat přes horizont opravdu jenom tím dělem a spíše tím stížíte nepříteli možnost vás trefit, protože od vás bude vykukovat jenom opravdu dělo a takováhle naklopená plocha, takže není úplně jednoduché vás trefit, ale když vás někdo trefí, tak vás penetruje. Mobilita, to je něco, co má tenhle ten stroj a čím se může pochlubit, maximální rychlost 50 km, ale dozadu nejlepší hodnota na týru 8 mezi tedečky a směrem vpřed je to 70, takže naprostá paráda, můžete si dojíždět i na konci a dělejte to, dojíždějte si prostě artiny, damage. Já vím, že jste tedečko, vím, že jste takový kempící, ale ta mobilita vám dává daleko víc možností, měňte ty pozice, snad vám to i dostatečně ukážu v těch replayích. Jinak ten přepočet počet koní na tunu máte nejlepší na týru 8 mezi tedečky, takže ta mobilita je opravdu parádní a pokud byste to srovnali s tou premiovou IKEA Strv S1, tak UDES mu v tomhle tom dává totálně na frak. Jinak otáčení je v tom siege modu, ve kterém budete, pokud vás někdo bude otáčet, tak jako na to zapomeňte. Jste totálně přilepení k té zemi a otáčíte se brutálně pomalu. Vidíte, že přepnutí do toho palebného režimu, respektive do toho cestovního režimu, trvá 2 sekundy. Ono si řeknete, že je to málo, ale když máte k někomu přijet a překvapit toho, tak ty 2 sekundy jsou víc než dost. Hlavně vy 2 sekundy se dáváte do toho siege modu a vystřelíte a chcete třeba hned zajet a zase 2 sekundy, takže tohle to všechno, ta operace vám zabere 5 sekund. A pravda, kolikrát díky tomu schytáte, ale je také pravda, že kolikrát neschytáte, překvapíte nepřítele, protože nepočítá s tím, že nějaký údes mu přijede na zadek a prostě začne ho tam ládovat, takže pozor na to a spíše musíte zvážit tu situaci, ale rozhodně se do těch situací, kdy to můžete využít, dostanete. A proto využívejte toho, pomáhejte týmu. Maskování, to je samozřejmě kapitola sama pro sebe, už jste určitě mnohokrát potkali údese proti sobě a nemůžete ho spotnout, no logicky, protože podívejte se na tu brutální kamufláž. 65-72% u stojícího údese je maskování. To je naprostý nářez, ale naprostý nářez. A když se hýbete, tak jako 32%, to je paráda také. Je pravda, že když se přesouvám, tak kolikrát mě nespotly ty tanky, co si můžu dovolit za drzé věci, když jsem v tom siege modu a mám ještě maskovací síť, to je prostě také něco neuvěřitelného. Takže rozhodně tenhle ten stroj je opravdu neviditelný a takové ty nějaké 6, 7, jak nemají vyskylované posádky, nemají vybavení, tak jako můžete některé ty těžké tanky střílet na 310 metrů, střílíte a prostě oni vás nespotnou. Šílenost. Dolet v základu 350 metrů, to je samozřejmě bída, ale vy to vylepšíte posádkou, bratře ve zbrani, ostřížím zrakem, prostorovou představivostí a já tady ještě nemám ani tu, ani ostříží zrak, mám tady binokuláry, a nemám tady ventilaci třeba a i tak se dostávám na 462 metrů, což je OK. Není to žádná jako ultra raketa, ale absolutně v pohodě si víceméně každého spotnete. Tam jde o to, že vy máte brutální kamufláž, takže on k vám musí přijet sakra blízko, abyste se rozsvítili a zatímco vy už si ho dávno naspodíte. Ještě k tomu siege modu samozřejmě i pomalu couváte, pomalu jezdíte dopředu, vy jste naprosto bezbraní, až na to, že máte tu kamufláž a můžete pálit. Standardně u recenzí tady tuhletu stránku neukazuji, ale pojďme se podívat na jednu věc, která je zrovna pro ta švédská TDčka hodně důležitá, a totiž přepínání nebo zapínání a vypínání toho siege modu, kdy se velmi výrazně změní vlastnosti toho vašeho stroje. Konkrétně tedy UDES 03, jak na tom je? Vidíte čísla, takhle jsou čísla v tom standardním módu, to znamená nepřepínáte do toho siege módu. To znamená DPMko, vidíte s nabijákem, tím vybavením, co já prostě standardně tam vozím, 2300 něco za minutu. No, nic moc, vidíte ten reload time 10-10, no a tady vidíte nějaký view range,
top speed, to znamená maximální rychlost dopředu 70, maximální rychlost dozadu 50. To všechno se rázem změní. Samozřejmě ještě tady máte aim time 2.94, což je jako dost hrůza. Tak najednou mávneme kouzelným proutkem a přepneme se do siege modu. No a tady vidíte, co se vám změnilo. Vám se změnili, nebo nám všem, kdo hrajeme UDESE, se změnilo především to DPM-ko. To je to, co nás zajímá. To se výrazně zvýšilo o nějakých 315 bodů, dejme tomu. To je, si myslím, že hodně slušné. Reload time najednou je 8.89. Nestačí to bohužel na to, aby jsme si někoho udrželi na track, ale to bychom asi chtěli moc. 0.24 přesnost, aim time 1.47. To je také, proč tady nevozím nějaký pohon děla, protože to prostě nepotřebujete na tom UDESovi. No a maximálka, ta je zcela jiná. Jak dozadu, tak dopředu 5 km za hodinu. Skutečně jste naprosto, ale naprosto nepohybliví. Zajíždět třeba jenom dát si double bush, abyste si odjeli od křovíčka, aby to bylo neprůhledné, aby vás nepřítel nespotl, když je hodně blízko. Tak to je také problém. Musíte tak jako lavírovat pár metrů do toho křovíčka, aby vám netrvalo příliš dlouho zase zajet. Nevždy je to snadné, nevždy to jde. Zkrátka je to takový trošku oříšek, ale když do toho proniknete, no tak rozhodně můžete být efektivní silou ve vašem týmu na celém bojišti. Spotřebáčky mám tady svatou trojici, to znamená opravanecká sada, lékárnička a automatický hasičák. Asi můžete si tam dát i tu druhou opravaneckou sadu, protože jsem nehořel s tímhle tankem, ale třeba takový motor vám dají, nebo dělo vám dají. Nábojů máte dostatečné množství, troufnu si říci, i když to na první pohled nevypadá. Máte i v základu APCR-ka a ten prémiový model APCR vás stojí 4800 kreditů, což za 390 poškození jako zase není úplně takový výhodný deal, takže je to na vás. Na druhou stranu těch 330 pene rozhodně využijete, vemte si, kolik různých defenderů, VKček potkáváte a vy úplně jim nenajedete do boku nebo do zad, takže je potřeba, abyste zepředu si s nimi kolikrát poradili a nebojím se říci, že prostě využívejte i těch prémiových APCR-ek. A vybavení. Vybavení už jsem trošku nakousl, mám tady nabiják pro rychlejší nabíjení, mám tady maskovací síť, to opravdu nepoužívám kromě low tieru na téměř žádném stroji, včetně TDček, řekněme od tieru 6 výše, možná od tieru 5, ale tady ta maskovačka se rozhodně vyplatí. Pohon děla nepotřebujete, protože to dělo v tom siege modu zaměřuje opravdu blesku rychle, to je nějakých těch 1-9 sekundy, takže absolutně v pohodě. No a pak posádka. Posádka je tady tříčlenná, takže nemáte možnost si to tak snadno všechno vyexpit, protože ty skilly perky vám prostě naskakují u těch jednotlivých členů posádky, takže jich tam máte opravdu dost. Když se k tomu ještě vrátím, tak bratři ve zbraní jsou samozřejmostí velitel. Žárovka, už jsem zmiňoval, ostříží zrak, prostorovou představivost. Vidíte, že tady prostorová představivost je jak u radisty, tak u velitele, takže to je taky taková jako nepříjemnost. Maskování, já tady ještě dojíždím maskování, asi to maskování by mohlo být ještě před prostorovou představivostí, na druhou stranu i tak si myslím, že je to OK. S tím, že vidíte, že opravy jedu až nyní. Stane se vám opravdu jednou za uherák, že potřebujete si něco opravit rychle a v té chvíli nastupují opravy. Slíbil jsem replay se základním dělem a tady ho máte, dokonce mapa Paříž, takže rozhodně průjde se hodně hloupá mapa, hodně špatná mapa, ale aspoň ten matchmaking je příznivý, když jako ona vás prostřelí ta šestka, jo? Bez problému, takže ono jako nějak řešit takovéhle věci je prostě celkem k ničemu. Reload máte rychlý, to je pravda, jinak ještě, no to až za chvíli, každopádně teď jsem v tom siege modu, tady vidíte, že já si popojíždím a opravdu naplní knedlík a jede mi to 4 km za hodinu, takže opravdu se nehýbete. Jinak samozřejmě i to chování dělá i toho základního je v pohodě, tady jsem trefil tu KV2, chce to trošku chytřejší, rychlejší reakci, tam jsem si předtím rozstřelil to auto, abych tam na to dobře viděl, jinak teď mám aktivovanou maskovačku, mám aktivované binokuláry a prostě čekám. Tady není jiná možnost, nespoléhám se ale na nikoho, jenom na sebe, prostě co si spotnu, sám to si nastřílím, protože bych se také nemusel dočkat.
Je to o čekání rozhodně takhle na začátku, nemůžete se cpát někam dopředu, to rozhodně ne, i kdybych měl to topové dělo, protože nevíte, kde jsou jaké tanky, nejhorší pro UDSE je, když si vás najdou nějaké dva stroje, dva nepřátelé. Pokud jeden, můžete ještě vypnout ten siege mod, zmáčknete X-ko a prostě odkvačíte, přece jenom dozadu jedete 50, dopředu 70, takže kromě nějakých scoutů ujedete prakticky komukoliv. Tak, ještě E25 nám tady přejíždí nezbedník, takže ho trefuji, nebo ji trefuji a čekám, co bude dál. Tady super ukázka toho, jak funguje kamo tohohle stroje. 260 metrů, 268, trošku si zacouvávám, ale už to nestíhám. Vidíte, jak to couvání je prostě extrémně pomalé, takže moc jsem si nepomohl. Ale i přesto mě ten J-Panther nespotl na těch 270 metrů. Jinak také další důležitá věc. Vy máte prakticky nulový odměr děla do strany. Jo? Na to se musíte připravit, ale vy se, když se hýbete jenom myší doleva doprava, tak si nedeaktivujete jak maskovací síť, tak binokuláry, takže to je velká výhoda tohohle stroje, jinak vidíte, že tady J-Panther ten už mě spotl a teď tady ještě můžu tady opakovat, jinak já jsem tady ještě neměl ani žárovku, tuším, ale bylo jasné, že já nejsem spotnutý. A takovýhle příkladů by mohlo být více, opravdu jako když si najedete nějaké sebe menší křovíčko, funguje to u tohle stroje extrémně dobře. No, je to 2.7, samozřejmě, že tenhle ten stroj není vyloženě, no vyloženě vůbec, není nějaký pušovací, prostě to znamená, abyste někde nějakou lineu tlačili, to určitě ne. Na druhou stranu, nerezignujte na to, že se jako nedá nic udělat v té bitvě. A alespoň třeba ke konci si nějakým způsobem snažte něco nastřílet. Jinak tady vidíte, jak jsem přepnul do toho siege modu, ten podvozek se zvedl, nebo ten zadní část úplně se extrémně zvedla a já jsem téměř srovnaný s tou silnicí, ale ne samozřejmě úplně, mohl bych to hrát ještě víc jako na holdown, ještě víc bych mohl jít k zemi a opravdu někdy můžete milimetrově střílet po tom nepříteli a on má problém vás nějakým způsobem vůbec trefit. Penetrovat nemá problém. Tak E25, ještě jednu jsem jí tam plácnul, ale bohužel prostě s tím malým dělem je to samozřejmě malá alfa, takže vy riskujete výstřel do vašeho stroje, zatímco dáte jenom v uvozovkách úboze za 224, to prostě je absolutní bída. Tak, tady ještě Panther 2, vidíte, že na mě nemíří, až teď jsem se rozsvítil, takže žárovku mám, vidíte, dokonce jsem se nespletl, takže předtím to opravdu bylo tak, že jsem se nerozsvítil, nespotnul jsem se. S51 už po mě střílí, teď tady Panther, víte, že nemá problém. S51 si dojede sem, no to prostě nepochopíte, v každém případě 3.12, takže brzo konec. Závěrečná tabulka k první bitvě v Paříži, porážka, s tím se nedá nic dělat. Druhá část tabulky 2599 poškození, vidíte, jaký parník před ostatními. Ano, to se vám bude s UDSem, alespoň mně se to stávat často. Prostě nepřítel vás přejede, respektive váš tým se totálně rozpadne. I přesto tenhle ten stroj si dokáže nastřílet, dokáže to ještě tomu nepříteli znepříjemnit. Ještě třetí část tabulky, je tam nějaký výdělek, 16 výstřelů, dá se to, ale musíte se opravdu snažit do poslední chvíle ještě něco alespoň pro sebe uzmout. A bitva číslo 2, a tady zase oproti tomu, že Paříž, velmi nevhodná mapa pro UDSE, tak Malinovka zase samozřejmě jedna z těch nejlepších map pro UDSE. Ale o to nejde, mám tady už topové dělo, vidíte, že APCRka prostě základní nabita a jdu na to siege mod, 2 sekundy, vidíte, že se změní i ten zaměřovač a už to tam plácám do té 69, velmi rychle to létá. Jsou to APCRka, takže ústěvá rychlost super. Tady jsem se spotl logicky, protože tam bude ten scout někde na tom F6 nebo G6 a jako na těch 250 metrů, jestli ten scoutík prostě se rozhodne vás naspotit, tak vás prostě bez problémů naspotí, zvláště když je to LT 432, tak to samozřejmě i to kamo vám prostě nepomůže. Takže
Tak, já se ale vracím každopádně do původní pozice, protože minimálně na chvíli toho lighta vyhnali z toho křevíčka, což je super. Opět 2 sekundy, vidíte, že se vám trošku jakoby, že vám to klesne ten zaměřovač, a to je proto, že máte to sklopení děla dostatečné, vidíte, rychle doměřeno, plácnu mu to tam bohužel jenom za 341. Ale co jsem chtěl touhletou bitvou říci, je to o tom, víte, že jsem si zacouval, co bych náhodou byl spotnutý. Ono je to jedno, přece jenom on ten nepřítel tam nebude stát buchví jak dlouho, abyste si znovu vystřelili za těch, já nevím, 8,5 sekundy. Zkouším tamhle na to Leo Expressa, ale toho tam nevidím. Vrátím se k tomu, proč jsem vybral tady tu bitvu, protože vám chci ukázat, že jde to hrát aktivně i s tím UDESem. Žádné takové, že si musíte počkat někde na redline, než vám spojenec něco spotne. V žádném případě nic takového. Ano, ideálně je, když vám někdo něco spotí. Ale prostě nežijeme v ideálním světě a hlavně nevymlouvejme se pořád na něco, že nejde. V tom jsme konec konců jako národ velcí experti. Pojďme si ukázat, že prostě sami můžete si výrazně pomoct. Samozřejmě takovýhle stav je ideální. Plácáte to prostě na 500 metrů, střílíte si. Jo, kdo by to nechtěl, ale takovéhle věci se nestávají moc často, že? To asi budeme souhlasit všichni. Vidíte, že tady Pantera P43TR jsou na úplně stejné pozici, jako jsem já. Ale na rozdíl od nich, já jedu dopředu. Protože čtu minimapu, podívejte se, jsou tady 3 artiny, jasně. Tiger P, ten je někde tamhle na kopci, snažím se ho ještě trefit, ale to už je mimo mé možnosti. A na kopec ještě tam jede, co to tam jede, asi ten Super Pershing. Strv S1, jejich bude někde zakempené totálně. Super Hellcat nevím kde, ale ten není nějak pro mě, nepředstavuje nějaký problém. V současné chvíli ale máme problém na kopci. Já samozřejmě s tím typem 59 tam nemůžu jít pušovat. Od toho ten stroj není. Mě by tam ten Tiger s tím Super Pershingem okamžitě rozsekali. Ale mohu nejprve kontrolovat ten kopec, což také dělám, pokud se tam něco nespotne. Ale také, když vidím, kde je strv nepřátelské, vidíte, na K3 náš scoutík tam s ním bojuje. Už si vyhodnocuji, že pouze někde je nespotnutý Tiger a někde ještě Super Hellcat. Oba dva soupeři asi nějak míří na kopec nebo jsou tam někde těsně pod kopcem, takže možná by bylo dobré udělat trošku jako jiný manévr. Ještě počkám chvilku, vidíte, tady je S2 prostě zakempená, ale nečte minimapu. Takže já takhle na drzačku, protože S2 určitě už by byla dávno spotnutá, protože určitě ten Juda alespoň jednou vystřelil a nespotl se, nikdo mu tam nic nedělá, artiny mu tam nic nedělají, takže tady nikdo není a také, že vidíte, že není. Nespotl jsem se a jedu si na pozici, která je pro mě výhodná. To znamená křovíčko, ale zároveň blízko nepřátel, ale to nevadí, že jste blízko nepřátel. Pokud se máte kde schovat, tak je to v pohodě. Vidíte, že já tady testuji, jestli náhodou mě tady někdo nespotne a když mě tady někdo nespotuje, tak si jdu tady do toho křovíčka, zapnu siege mod, vidíte, že zase 2 sekundy a už si tady spotuji artiku, jedna rána kapitána a pohoda, mám 1 kill, tamhle Tiger P, samozřejmě je to risk, nesvítím, nevím, kde je třeba ten Super Hellcat, ale ta S1 bude tam někde pořád na tom K3, případně někde okolo capu, ale nebál bych se, že mě spotne. A já už si tady vyčkávám, mám tady geniální rozhled o všem, co se tady děje, nezajímá mě tamhle na A9, že tam chlapci pušují, protože mezi tím my tady vystřílíme jejich tým. A ještě dokonce na toho Tigra bych mohl, takže dotahuji a pošlu mu to tam pěkně, sice pod damage, ale nevadí. Je to 9-6 a vidíte, že já jsem v první linii. Samozřejmě, že tohle je nějaká extrémnější situace, ale můžete pomáhat tomu týmu, protože vy se můžete někde zakempit, spotovat nepřítele, sami nebudete spotnuti. A to je prostě ohromná výhoda pro vás, protože nepřítel pak je nešťastný z toho, odkud to na něj pálíte, protože vy jste pro spoustu tanků prostě neviditelní. Tak, tady ještě Tiger P, já mu tam jednu plácnu.
samozřejmě vypínám ten Siege mod, rozsvěcuji se, ale to nevadí, protože v této chvíli už jsou spotnutí i kolegové. A co dělám já? Já dělám možná pro někoho překvapivou věc, ale jedu dopředu. Jedu pořád dopředu a chci překvapit toho Tigra P. Předpokládám, že ten Super Pershing se nevrací. A jedu tady překvapit toho Tigra. A vidíte, že on vůbec tady s tímhle s tím nepočítá. Nevadí, že mi takhle zajíždí, protože já mám extrémní sklopení děla a on bude muset na mě hodně vjet. Takže já vycouvám, bojím se trošku o toho Super Pershinga, teď už ale jsem si jistý, že je to v pohodě, takže zase Siege mod, chvilku to trvá, plácnu tam jednu za 418, zase vypínám Siege mod, zase ujíždím směrem dozadu, využívám té rychlosti, té mobility. Já jsem se tam ještě pokoušel jet na toho Super Pershinga, to jsem možná mohl také nechat, ale myslím si, že i stačí to takhle slovně. Stálo by mi to za to poškození, které bych já rozdal. To bych taky chtěl upozornit, že zbytečná pasivita hráčů těchto z těch strojů zabíjí v podstatě kolikrát ten celý gameplay celého toho týmu. Takže tankista druhé třídy, jinak máme tady ostřelovače, nebo toho snajpera, máme tady velkou ráži, 3467 poškození, 2807 základních expů, vidíte opět před ostatními, ale díky čemu? Díky té mé aktivitě. Díky mé aktivitě jsem tam trefil Artinu, díky mé aktivitě jsem tam trefil Tigra, díky té aktivitě jsem tam trefil i toho Tigra P. Zkrátka je to přesně o tom, jak moc jste aktivní, jak moc nejste aktivní. I to dělo dokáže netrefovat, ne že by nedokázalo penetrovat, penetrovat dokáže, ale nedokáže někdy trefovat. Takže takové to 999 také nekoukejte úplně na to, to není úplně standardní. Na druhou stranu, tady jsem měl docela jako jednoduché trefy, možná na tu 69, že to nemuselo třeba nějak jednou projít, ale jinak to byly jednoduché trefy. Takové ty složitější na weak spoty, no to dělo, divili byste se, řekli byste laserové dělo, ne, UDES 03 má fajn dělo, ale laserové rozhodně není. V každém případě, pojďme to nějak uzavřít, tenhle ten stroj ano, je kempící, to nebudu nikomu vyvracet, ale vidíte, že aktivně se to dá hrát, takže znovu, ať mi nikdo neskouší tvrdit, že musí kempit někde vzadu. To víte, že jsem, musím to sportovně přiznat, při těch svých drzostech, co jsem s UDESem dělal, někdy dostal přes tlamu. To víte, že ano. To víte, že prostě jsem odjel, měl jsem polovinu hápek nebo ještě méně. Ale alespoň jsem to zkusil. A rozhodně mohu solidně prohlásit, že ani v jednom případě, kdy jsem byl takhle drzý a zaplatil jsem za to, takže jsem to neprohrál tomu týmu. To je také velmi podstatná informace. Spíše naopak, daleko více můj tým profitoval z toho, že jsem drzý byl a že jsem nakonec někoho naspotil z nepřátel nebo někoho rozstřílel, zkrátka takhle pomáhal. Takže jde to, nevymlouvejme se, ten stroj je dobrý, je rozhodně lepší než CTRV S1, prémiová záležitost, což je ale v pořádku, aby standardní stroj ze stromu byl lepší než prémiový stroj na tom samém týru. Je rozhodně zábavnější než CTRV S1 právě díky té mobilitě. Pozor na to otáčení, pozor na to, že nemáte pancíř, ale máte ultimátní kamufláž, která vám zachrání zadek mnohokrát. Takže využívejte toho sklopení děla, buďte aktivní a určitě vás za to i pochválím a třeba dám váš replay s nějakou IKEA na svůj kanál v rámci replayu o diváku. Dobrá, to je všechno, doufám, že se vám recenze líbila, pokud ano, dejte tam like, zazdílejte a tak dále. Každopádně budu se těšit u dalších recenzí, replayů a návodů z vodka, mějte se.